Dobré odpoledne, dámy a pánové. Jsem nesmírně potěšená, že jste přijali pozvání na náš seminář a taky seminář spojený s tiskovou konferencí. Kdybych měla začít vítat každého z vás, tak nic jiného dneska neprobereme, ale přesto mi dovolte, abych přivítala paní Olgu Havlovou, bývalou poslankyni parlamentu České republiky. Proč ji vítám? Protože v době, kdy jsem seminář založila, to bylo v srpnu 2017, tak byla ještě poslankyně a nebála se mě podpořit. Zároveň vítám paní bývalou senátorku, doktorku Sikovou, profesorku doktorku Sikovou, která taky v době, kdy senátorkou byla, tak plně podporovala činnost a dokonce se měla zájem i do této činnosti zapojit. A když jsme u těchto politických funkcí, tak musím pozdravit pana poslance Kobzu, který se nebál mezi nás přijít. Takže... Ale já to musím doplnit, já jsem taky jiné nepozvala. Tak. A nyní možná vám řeknu, neřeknu, ale já to raději přečtu, ať to stihnu vám sdělit všechno. Institut, kterému jsem propůjčila své jméno, se zabývá ochranou lidských práv a svobod, dodržování mezinárodních úmluv této oblasti, ke kterým Česká republika přistoupila a zařadila se tak mezi demokratické země naší planety. Institut je zapsaný spolek, je to nezisková organizace. Má dvě sekce, porušování lidských práv v České republice a ve světě. Já vidím, že tu máme paní Klímovou, jestli vidím dobře do dále, tak bych poprosila, nech tam nabídnout židli. A já budu pokračovat dál. Všechny zajímá financování institutu. Nepřijímáme ani nepožadujeme žádné finanční prostředky z veřejných financí či rozpočtu České republiky pro neziskové organizace, ani jiné granty a podpory tohoto druhu. Nepožadujeme žádné granty, podpory, dotace z finančních prostředků Evropské komise. Institut je financován z členských příspěvků, darů soukromých osob či firem. Je řízen předsedkyní institutu spolku, což jsem já. Nemá zaměstnance a žádné náklady na mzdy. Všichni jeho spolupracovníci pracují zdarma jako dobrovolníci. To, že jsou lidská práva ve všech směrech trvale porušována v mnoha zemích světa, slyšíme dnes a denně ve sdělovacích prostředcích. Poukazujeme na země, kde se domníváme, že se takto děje. Poukazujeme rádi. Rádi dáváme nálepky nejen státům, ale i občanům. K založení institutu jsem byla motivována nejen svou celoživotní prací a občanským postojem, ale i osobní zkušeností. Lidská práva v oblastech, jako je svoboda, právo na spravedlnost, na zákonného soudce a další zásadní práva občanů, nejsou v České republice dodržovány, stejně jako i v jiných zemích světa. Osobní zkušenost v oblasti trestních stíhání ve vykonstruovaných případech, takzvané zametání skutečných trestných činů pod koberec, zavírání nevinných do vězení a to vše jen proto, že si to někdo může dovolit, že si může tyto zločiny na občanech naší vlasti dovolovat. Nechci nečinně přihlížet, jak se systém podepisuje na našem národu, proto se za pomoci občanů naší země budeme nejen připomínat politikům, aby splnili to, co nám před volbami slíbili. Budeme po ní žádat nápravu. A pokud nápravu neumí sjednat, ať odejdou, a uvolní místo těm, kteří to umět budou a provést chtějí. Rozhodla jsem se, že institut musí podat pomocnou ruku těm, kteří prošli stejným peklem a již nemají sílu se bránit, jsou zničeni. Rozhodla jsem se, že se systém musí změnit, že ani jediný člověk v naší zemi nesmí být takto likvidován. Ani jediný člověk nesmí zažít to kruté bezpráví. Od založení institutu jsem se věnovala sekci porušování lidských práv v České republice. Zahájila jsem rozsáhlou analýzu společnosti.
Setkala jsem se osobně s nespočetnou řadou lidí, představitelů spolku, monitorovala, zda to, co se u nás děje v nahodilí, selhání jedince, či se jedná o systémové selhání. Seznámila jsem se s nesčetnou řadou tragických příběhů lidí, kterým byl zničen život. Vyslechla jsem tolik bolesti a nářků, beznaděje a zoufalství. Vyslechla jsem to od těch, kteří jsou ještě schopni něco říci a nebojí se. Velká část takto poškozených se bojí. Mnozí se nesmířili s bezprávím a spáchali sebevraždu, léčí se na psychiatrii, těžce onemocněli anebo zemřeli. Nepřeberné množství lidských příběhů, kterým byla zničena rodina, zaměstnání, přátelské vztahy, bydlení, zdraví, kariéra, kterou budovali celý život. Prostě vše. Vše, na co mají v demokratické zemi nárok dle ústavy. Byla jim zničena víra ve spravedlnost, víra ve stát, nárok na štěstí. Uvedu okruhy, kterým jsme se věnovali a věnujeme. V oblasti trestních řízení. Selhání orgánů činných v trestním řízení, státní zástupců a soudců, zatajování důkazů, vyrábění důkazů, nepravdivá tvrzení státních zástupců před soudem, nedodržování zákonů či jejich neznalost. Utrpení občanů a jejich rodin ve vykonstruovaných trestných stíháních. Potupa občanů při vymáhání škod po státu, které jim a jejich rodinám vznikly při neoprávněném trestním stíhání v soudních procesech. Devastace občanů a jejich rodin, kteří se dostanou do výkonu trestu neoprávněně a neochota státních zástupců a soudu tuto křivdu napravit. Lajdáctví státních zástupců a soudců, zcela apatický přístup ke spravedlnosti a spravedlivosti, chybějící úcta k lidem, empatie. Oblasti občanských sporů, které nakonec ústí v trestní věci, jsme se věnovali. Šmejdi a jejich přisluhovači, bydlení, byty, sociální bydlení a zločiny s tím spojené, trvalé poškozování životního prostředí za účelem zisku jedinců, spory o děti, majetek a v neposlední řadě slušný policista musí z kola ven, pokud chrání zákon. V oblasti obchodních sporů a zákonů jsme se věnovali. Umělá likvidace firem, předběžná opatření finanční správy, vykonstruované insolvence, exekuce. Nikdo si nemůže být jistý výkladem zákona. Zákony jsou pro tuneláře a šmejdy. Zákony jsou děravé, tak, aby mohly být zneužity soudy a státními zástupci, protože oni nejsou odpovědní za své činy. Je to jejich právní názor. Dvojí výklad soudu jednoho skutku, podle toho, kdo je souzen. Podivné privatizace doprovázené trestními činy, jako příklad uvedu OKD, Mototechna a řada dalších. Nikdy neprošetřený, skutečný viník nepotrestán a škoda nenahrazená. Za rok činnosti jsme definovali rozsáhlou řadu problémů, kdy jsou porušovány nejen listina práv a svobod, ale zákony České republiky. Nikdo to nechce slyšet, státní zástupci nechtějí vybrané kauzy řešit a zametají je pod koberec, naopak jiné vyrábějí. A vůbec nic se jim nestane. U soudu je situace obdobná. Nikdo si nemůže být jistý, že neskončí ve vězení, přestože nic nezákonného neprovedl. Kohokoliv z vás, každého z vás může potkat to, že vám zavřou do vězení vaši mámu, dceru, otce, syna i babičku s dědou. Ačkoliv vůbec nic nezákonného neudělali. Každého z vás může potkat, že se přes noc stane bezdomovcem, že vás připraví o střechu nad hlavou, o rodinu, o práci, o vše, co máte, přestože jste nic tak závažného neudělali. Je to naše vlast, náš národ a nikdo nemá právo nás takto ničit. Státní zástupce je pánem procesu. Buď obžaluje, nebo trestní stíhání zastaví.
Státní zástupce má hájit zájem státu, veřejný zájem. Nikoliv se stát lovcem hlav, jako v nějaké internetové hře, a bez jakékoliv zodpovědnosti ničit lidské životy. My nejsme lovná zvěř. My jsme občané této země. Za stav v oblasti policie, státního zastupitelství a justice zodpovídají politici a je to jejich selhání. Je to zrada na voličích. Jak jinak můžeme hodnotit například stanovisko stíhaného soudce Eliáše, který řekne, že nebude před policií a státním zástupcem vypovídat, protože jim nedůvěřuje. Může vůbec obyčejný občan důvěřovat těmto složkám, že ho skutečně ochrání? Druhá sekce našeho institutu se zabývá porušováním lidských práv v zahraničí. V této sekci činnost teprve zahajujeme. Chceme se věnovat nejen zahraničním úmluvám, které mají dopad na ochranu lidských práv a svobod u nás doma, na naši vlast a naše občany. Chceme se zapojit do mezinárodních institucí. Já bych teď předala slovo své kolegyni Nele Liskové, která je ředitelkou, samozřejmě dobrovolník a spolupracovník institutu pro oblast právě té zahraniční sekce. Já jí předám slovo, ať krátce odprezentuje, co chystáme dělat a čím se budeme zabývat. Děkuji. Já vám všem přeji krásný den. A na úvod bych asi osvětlila to, co je porušováno v České republice poměrně často, denně a bohužel nejvíc, a to jsou základní lidská práva. Základní lidská práva jsou subjektivní veřejná práva, která jsou v Česku zaručena především ústavní listinou základních práv a svobod. Základní lidská práva jsou přisuzována každé lidské bytosti. Základní lidská práva v Česku jsou garantována jednak Ústavou České republiky a listinou základních práv a svobod, jednak řadou mezinárodních smluv, například úmluvou proti mučení, úmluvou o právech dítěte a zejména Evropskou úmluvou o ochraně lidských práv a základních svobod. Tuto úmluvu vykládá a aplikuje Evropský soud pro lidská práva ve Štrasburku. Listina základních práv a svobod je součást ústavního pořádku České republiky. Škoda, že to neplatí. Základní práva a svobody dosažené v listině v zásadě vyjadřují vztah mezi státem a občanem. Pro všechna základní práva a svobody platí, že jsou nezadatelná, nezcizitelná, nepromlčitelná a nezrušitelná a že jsou pod ochranou soudní moci. Té soudní moci, která je v plném rozsahu porušuje. Evropská unie spolupracuje s neziskovými organizacemi financovanými Georgem Sorosem v boji proti alternativním zpravodajským serverům. Vznikly instituty pro certifikaci tzv. Pravdivých informací, na které dohlížejí novináři z mainstreamu, lidé z NGO sektoru a z Evropské komise. Pro tyto prostituty, kteří mají za cíl lživě a zkresleně informovat globální masy, jsou v řadě zemí k dispozici tzv. Kempy, kde tito lidé získávají patřičná školení, jak zacházet s informacemi ve prospěch politické korektnosti a v neprospěch lidstva, pochopitelně vše v globálním měřítku. Co je to NGO Market, jen bezkratce? Je to veletrh neziskových organizací, který pořádá nadace Forum 2000 od roku 2000. Pochopitelně jsou veškeré tyto aktivity řízeny v rámci programu NVO, neboli Nového světového pořádku, aby odpovídaly tzv. Korektní politice a řízenému Novému světovému pořádku, čímž v plném rozsahu porušují nejen základní lidská práva a svobody, ale poměrnou část ústavních listin jednotlivých států. Připomeňme si například článek 17 ústavní listiny. Svoboda projevu a právo na informace jsou zaručeny, nikoli v České republice. Každý má právo se vyjadřovat své názory slovem, písmem, tiskem, obrazem nebo jiným způsobem, jakože svobodně vyhledávat, přijímat a rozlišovat ideje a informace bez ohledu na hranice státu. V plném rozsahu a vědomě politicky řízeno proti českému národu. Cenzura je nepřípustná. No, tak to je otázkou, protože cenzura je přípustná v České republice a lidé jsou cenzurováni absolutně v každém segmentu. Na sociálních sítích a kdykoliv vyjádří názor proti tzv. Politické korektnosti. Článek 23.
Občané mají právo postavit se na odpor proti každému, kdo by odstraňoval demokratický řád lidských práv a základních svobod. Založený listinou, jestliže činnost ústavních orgánů a účinné použití zákonných prostředků jsou znemožněny. Nad tím bych se opravdu vážně zamyslela. Například v zahraničí mohu uvést z vlastní zkušenosti, že funguje tzv. Organizace OSCE, Organization for Security and Cooperation in Europe. Jde o organizaci mezinárodní bezpečnostní organizaci, která vznikla v roce 1995. Členem je 57 států, kromě států v Evropě a při Středozemním moři, také státy zakavkazské, středoazijské, Spojené státy americké a Kanada. Mohu uvést osobní zkušenost, kdy jsem se v zahraničí zúčastnila několika konferencí, kde společnost OSCE prezentovala dohled nad válečnými konflikty a mohu zcela otevřeně říct, že informovala v rozporu s realitou, zkresleně a lživě, ve prospěch států, které válečné konflikty vyvolaly. Mohu uvést naprosto jednoznačný přístup lidským právům na svobodné vyjadřování v České republice, kde je upíráno právo lidem se svobodně vyjadřovat k politickému dění na sociálních sítích, zejména k tématu tradiční rodiny, jakožto základu každého zdravé společnosti, nesčetnému počtu pohlaví, které vymyslela Evropská unie a komisaři to schvalují, a samozřejmě legalizují, genderové politice a obecné kritice zločinných politických rozhodnutí, která mají za následek rozklad společnosti, ale rovněž genocidu, jako například v Jižní Africe, kde je tamní vládou podporované vyvražďování bílých farmářů, o čem se v našich médiích nemáme šanci dozvědět. Blokováni jsou samozřejmě bezdůvodně občané, kteří se k těmto tématům vyjadřují, jsou jim rušeny účty na sociálních sítích a podobně. Toto vše v globálním měřítku. Globální systém je obecně nastaven tak, aby pod rouškou na jedné straně materialismu a na druhé straně utrpení hladomorem bylo napříč světem lidem odebíráno základní lidské právo na osobní rozhodnutí, objektivní informaci a ochranu života před terorismem, válkami a právně nepostihnutelných politickým mafiánským systémem a vše dobrovolně bohužel se globálně financuje z daní daňových poplatníků, čili občanů. Nemluvě o na zakázku vykonstruovaných soudních procesech, probíhajících v zájmu jistých zájmových skupin za účelem fyzické likvidace jedinců, kteří se morálně a lidsky s tímto systémem nemohou ztotožnit. Institut Aleny Vitáskové vnímám z pohledu morálního zásadového člověka jako zcela zásadní a přelomovou organizaci v oblasti lidských práv v České republice a v globálním měřítku. Děkuji. Já děkuji Nele Liskové, která hovořila k tématu aplikace ústavních a lidských práv v praxi versus politická opatření pro jejich porušování. Nyní požádám pana doktora Oldřicha Hajna, dalšího spolupracovníka institutu, který uvede problematiku, kam kráčí spravedlnosti. Prosím vás, jsem omezen časem. To znamená, že nebudu dělat přednášku, jako obvykle dělávám. Obvykle dělám přednášku tak na průměr hodinu a půl až dvě, ale prostě se omezený těmi 8 minutami. Já bych tuto přednášku krátkou začal jenom slovy Psahotepa, což byl první ministr krále Jetkara Isesiho ve 14. století před naším letopočtem, který pravil: spravedlnost je velkolepá a její znamenitost trvalá. Nemění se od nepaměti. Tak si prosím vás představte, co znamenalo ve 24. století před naším letopočtem, co to je nepaměť. To ještě znamenalo nejméně o 500 až 1000 let zpátky, možná ještě více. A potom v dnešní době se objeví ministři spravedlnosti, z nich jeden řekne, úkolem soudu není nalézat nějakou pomyslenou spravedlnost, ale pouze platné právo. A proto by se ministerstvo spravedlnosti mělo jmenovat ministerstvo práva a nikoli ministerstvo spravedlnosti. To byl jeden z nich. Druhý řekne, úkolem prostě k soudu se nechodí pro spravedlnost, ale pro rozsudky. Možná víte, kdo to byl, jo, ale nebudu to prostě jmenovat. Takže prosím vás, že tyto lidé v dnešní době mají takový přezíravý přístup ke spravedlnosti, pak si nemůžeme divit, v jakém se dá se říct, jsme v tom srabu. Protože podívejte se, já se domnívám, netvrdím to, ale domnívám se, že spravedlnost je základní stabilizační lidská hodnota.
To znamená, na ní stojí státy. Už prosím vás, dejme tomu svatý Augustin pravil, státy bez spravedlnosti jsou jiného než velké lupičské bandy. To znamená, jestliže stát nebude stát na spravedlnosti, říkalo se také při úsloví latinské, spravedlnost je základem státu, justitia regnorum in fundamentum. To znamená, spravedlnost skutečně je základem státu. Tady bych chtěl tomu říct asi jednu věc. Když se dneska zeptáte kteréhokoliv soudce, aby definoval spravedlnost, tak to nedokáže. Ani státní zástupci, oni to nevědí, co to je spravedlnost. Oni nedokáží rozlišit mezi spravedlností a spravedlivostí. Je to nezajímá. Oni nečtou, na co by se vzdělávali. Oni o to přece nejsou. Když se jich zeptáte, jak je rozdíl mezi mravností a morálkou, nebudou to vědět. Přestože třeba, dejme tomu, občanský zákonník říká, občanský zákonník, nikoli bohužel trestní. Občanský zákonník říká v paragrafu 2 odstavec 3, při výkladu práva jako takového je třeba vykládat zákony v souladu se s dobrými mravy a vyvarovat se tvrdostí, které jsou v rozporu s obyčejným lidským cítěním. To má zájemně odbočuji. Ale podívejte se, dopadí občanský zákonníku a přitom soudy nevědí, co jsou to dobré mravy, a to jsou různé komentáře. Protože komentářík je řečeno, že prosím vás, dobré mravy se vykládají od případ od případu. No to je blbost. Jo? To znamená, že dobré mravy jsou institut, který vám klidně vyložím, třeba v jiné předážce, ale to je institut samostatný. A to je obyčejné lidské cítění. Podívejte se, latiníci rozlišovali spravedlnost nižší a spravedlnost vyšší. Tak jako Kant rozlišoval nižší a vyšší rozum. Ta spravedlnost nižší, to je ta běžná subjektivní spravedlnost. Ale ta vyšší, to je ta ušlechtilá. Říká se tomu echt nobl, ušlechtilá spravedlnost. To byla obohacena o ten cit, o tu přiměřenost, o to obyčejné lidské cítění. To je to něco lepšího, rozumíte mi? Soudci nevědí ani co to je justicia, nebo co je to equitas. Jo? To znamená, to je neštěstí. Já znám řadu soudců, jako bývalý profesionál, ale ta nevědomost je hrozná. A podívejte se, já se domnívám, že všechny ty problémy, o kterých tady hovoříme, spočívají v tom nedostatku vzdělání, hlouposti. Jo? Jak pravil čínský filozof konfuciánský Synce, ten žil v letech 340 a 245, až mi to počtem, ten pravil. Hloupost je dnes všeobecnou chorobou krajin pod nebesy. Je největší neštěstí lidských tvorů a převelikou pohromou jejich žití. To řekl, prosím vás, se 4. století před našimi to počtem a trvá to pořád. To znamená, ty hlouposti se nezbavíme, protože nikdo proti tomu nebojuje. A proč? Protože podívejte se, výchova k etice, výchova k té mravnosti, výchova, prosím vás, teda k té spravedlnosti, ta je soustavně zanedbávána. Na právnické fakultě je etika volitelným předmětem. Nemají o to zájem, kdo na to chodí, někoho to nezajímá. To znamená, když jsem napsal před mnoha lety učebnici pro základní školy, která se zabývala mravností a prostě právem, ta byla odmítnuta s tím, že mravnost je otržená od reality a žáci by se tomu smáli. Jo? Když jsem připravil knížku, která se týkala průvodce po cestách mravnosti, spravedlnosti a práva, bylo mi řečeno jedním renomovaným vydavatelem, že o mravnost v tomto státě nemá nikdo zájem a mravnost právu teprve ne. No tak se divte. Ten problém je v tom, že skutečně tady je cílevědomě dlouhodobě zanedbávána výchova k etice, ke spravedlnosti, ke spravedlivému chování. A prosím vás, co to je vlastně ta spravedlnost? Spravedlnost je v podstatě vyváženost, určitá vyváženost mezi dobrem a zlem. Narovnávání, aby to zlo nepřevážilo na tím dobrem. Samozřejmě bychom mohli polemizovat, co to je dobro, jaké je dobro subjektivní, jaké je dobro objektivní a takové prostě otázky filozofické, o my jsme mohli velice dlouho diskutovat. Ale faktem je, že už Cicero pravil, že nejvlastnějším znakem spravedlnosti je rovnost. To už pravil Cicero. A to znamená, v tom to je. On si to nevymyslel. To už řekl Anaximandros Miletu, že vlastně on tehdy vymyslel, co to je vlastně ta spravedlnost. A on ji zavedl do přírodní procesy, ačkoliv v přírodě žádná spravedlnost neexistuje. Jo? To znamená, institut jako je dobro, zlo, spravedlnost, nespravedlnost, to prostě v přírodě nefunguje. To jsme si zavedli my, aby ta společnost fungovala. A my děláme, ne my, ale jiní lidé dělají všechno to, aby to nefungovalo. To znamená, v tom je ten základní problém. Podívejte se, co je dneska problémem spravedlnosti. To znamená, co jsou předpoklady spravedlnosti. Mravní zákonodárci. Mravná normotvorba.
mravná moc soudní, mravná moc výkonná a pak to může fungovat. To znamená, ale jestliže, prosím vás, zákonodárci jsou odtrženi od té mravní reality, nevědí v podstatě, co to je, ty instituce, jak jsem vám tady říkal, co to je spravedlnost, dobro, zlo, to tady nezajímá. Je zajímá to, co za to dostanou. To tady, prosím vás, je u těch soudců. To znamená, jako mě nejvíc se vám zaráží, když promluvím, s kterým mluvili v těmito lidmi, ta nevědomost, tam je strašně zaráží, protože oni, jak se můžou orientovat té problematice, jak můžou přijímat právní normy, když vlastně nevědí, jak ty normy mají vypadat. To je, podívejte se, ty normy nemusí být složitý. Publius Juventius Celsus, který žil v letech 70 140 našeho to počtu, ten řekl, právo je umění spravedlivého a dobrého. Je to jednoduché. Právo je umění spravedlivého a dobrého. A já jsem kdysi v té své knižce napsal, a aplikace práva, neboli výklad, je umění nalézat spravedlnost a dobro. To zpracujte, prosím vás. Je to umění nalézat spravedlnost a dobro. A co to je umění? Umění tohoto druhu je, aby zbuzovalo v lidech pocit libosti, příjemnosti, a ne pocit ošklivosti a odporu. Jestliže soudní rozsudky zbuzují v lidech pocity ošklivosti a odporu, tak to není umění, to je paskvil. Rozumíte mi? Podívejte se ještě v dnešní době se čtou soudní rozsudky z doby Říma. Čtou se obžalovací řeči. A s potěšením je čtou lidi po tisíciletích. Seneca kdysi pravil, že si je jist, že ještě po 2000 letech lidé budou s potěšením číst jeho knihy. To má úžasná jasnozřivost. Ten člověk před 2000 lety věděl, jak to, prosím vás, lidé budou s potěšením číst. A je to pravda. Dneska si, prosím vás, přečtěte věci a já bych jenom řekl, jak pravil Werich. Dřív málo lidí umělo psát. A ty, co uměli psát, ty uměli psát. To se dá číst i dneska. A dneska si něco přečtu a mám dojem, že mi je 8. Jo? Podívejte se, to opakuju, co říkal Werich. Ten problém je, prosím vás, v tom. Podívejte se, mnohé rozsudky jsou psány jazykem nesrozumitelným, křivolakým, neumělým, argumentačně chudým. To je naprostý neštěstí. Když vám, prosím vás, soud vrchního, vyšší stupně řekne, že rozsudek je nepřeskoumatelný a ten soud se bere 100 000 měsíčně za nepřeskoumatelný rozsudky, tak se potom nezbývá, než se divit. Rozumíte, to je šílený, protože oni se neučí tvorbě slova. Oni se dokonce na fakultě, teda na justiční akademii, pardon, ne, dlouho. Ne, já vám ještě dám tak mikrofon. Dlouho mluvím, zastavte mě. Jo, na justiční akademii v Kroměříži se dokonce teďko už učí, jak mají správně psát slohová cvičení. Ty rozsudky. To je úplný neštěstí. Oni si dokonce objednali lektora z USA, který bude učit psát rozsudky. To si nevymyšlím. To se zeptejte, prosím vás, paní bývalý ministryně Kovářový, ta vám to řekne. Ta tam prostě vyučuje. Jo? To mi dá, podívejte se, takhle to je. To je ale úplný neštěstí, protože, a proč to mu tak je? Protože oni nečtou. Nezušlechtějou se. To by nám mě řeknou někteří mi známí kolegové, soudci, sádní zástupci, na to my nemáme čas. My jsme přehlcený prací, máme toho moc. A já jenom říkám, podívejte se, jsme zase u té informační, informací. Pořád se říká, kriminalita přece klesá, statisticky. Jo, ale máme přeplněný kriminály, přibývají policisté, sádní zástupci a soudci jsou přehlcený, ale kriminalita klesá. Oni jsou 3 stupně lži. Lež sprostá a statistika. Jo? To je prostě jenom, abyste jenom věděli. Takže jako já ještě se podívám, jestli bych něco tady k tomu ještě řekla, to je asi všecko. Ještě závěr. Prosím? Jak z toho ven? Podívejte se, podle mého mínění skutečně cílevědomou výchovou, to znamená zlepšit výchovu třeba, dejme tomu, na té právnické fakultě. Podívejte se, já vám řeknu proč. To není pravda. Počkejte, to je věc názoru. Podívejte se, na právnické fakultě jako takové se vyučí spousta právních norem a vyjdou z fakulty a ty normy už neplatí. To jsou ztracená léta. Já jsem říkal, podívejte se, kdyby na právnické fakultě se 6 semestrů vyučilo římské právo a z toho jeden semestr výklad sentencí římských právníků, které bych vám tady mohli tedy přečíst, jo? To znamená, aby těm lidem vniklo právo do kůže. Jo, chápete, aby oni měli ten cit pro tu spravedlnost, pro ten výklad. Takže to mít nebudou, tak jim žádné právní normy ty lidi znalosti nepřinesou. Oni musí mít v sobě to vzdělání, zakořeněné hluboce v morku kostí. Závěr.
Závěr? No, nebo už jsme nechali dlouho. Podívejte se, já bych závěr asi použil jenom jeden, a který nevypadá moc hezky. V roce 1848 poslanec španělského parlamentu Cortés pronesl chmurné proroctví a pravil. Příčinou všech vašich omylů, pánové, je to, že nevíte, kam míří civilizace a svět. Vy věříte, že civilizace a svět jdou vpřed, ale oni jdou zpět. Já děkuji panu doktorovi za krátký úvod, protože opravdu jeho přednášky by mohly být podstatně delší, kam kráčí spravedlnosti. Já bych tomu možná jenom dodala, že je velmi složité asi chtít po soudcích a státních zástupcích, aby znali všechny zákony. My máme 2 miliony zákonů, včetně norem, které musíme dodržovat. Což je nesmysl. Takže to, že vypadá naše právní vymáhání takové, jaké je, a že si každý to právo ho zná nebo nezná, a že si udělá jakýkoliv závěr, ať státní zástupce, tak soudce, tak to vyplývá z toho, že nemá zodpovědnost. Vůbec žádnou. Všechno se bere, že to je jeho právní názor. Já bych teď předala slovo našemu spolupracovníkovi Zbyňku Prouskovi, který nám řekne své zážitky a dojmy v sekci Šmejdi a jejich přisluhovači. Děkuji za slovo, dobrý den. Já na úvod řeknu pouze, že jsem čistý praktik, takže ode mě neuslyšíte nějaké, nebo neočekávejte nějaké velké teoretické úsudky a úvahy. Nicméně úvodem řeknu, že jsem rád, že jsem vůbec se mohl mezi vás přijít, nebo vůbec spolupracovat se spolkem paní Vitáskové, protože ochrana a podpora lidských práv a svobod až neuvěřitelně souvisí s problematikou Šmejdů, kterou znáte, si myslím, každý jeden, jak tady jste, a který si jinak naši společnost možná 15 let, a je až pozoruhodné, jak je tento zločin tolerován a jak v podstatě nikoho nezajímá. Čili podívám, zkusím na toto téma tady něčím vám, něco vám tady nastínit. A zároveň mě spolek paní Vitáskové přitahuje, protože v ní vidíme mimořádnou osobnost, osobnost, kterou si myslím bez nějakého patolízalství, že by mohla být příkladem řady a řady občanů v tomto státě. Ale tedy k věci. Já už 4 roky zabývám problematikou tzv. Šmejdů, a protože 4 roky nelze mě snad do prostoru 5 minut, který mi je tady svěřený nebo vytvořený, omezím se pouze na několik faktů, tezí a úvah. Na základě soukromých informací považují tzv. Šmejdy za zásadní společenský problém, který se dotýká základních lidských práv a svobod v této zemi. Tvrdím, že tzv. Šmejdi jsou hyenistickou tváří, které poškozují naši zemi hospodářsky, morálně i politicky. Tvrdím, že jejich činnost není žádné neslušné podnikání, nepoctivý právní servis, nepoctivý prodej nebo nekalá obchodní praktika, jak se nám snaží některé garnitury už roky tvrdit, ale jde o nemilosrdný, zákeřný a nelegální biznis, založený na bezcitném a brutálním drancování předem vytipovaných obětí. O to je tento biznis hnusnější. Tvrdím, že jde o biznis založený na mafiánských praktikách a mimo tom své, a na systematickém poškodování tuzemských i zahraničních osob a daňových únicích. Tvrdím, že v případě Šmejdů jde o biznis, opírající se o předem připravenou marnost ve vymahatelnosti práva. Tedy vidíte, že všechno souvisí se vším a ta marnost vymahatelnosti práva je alfa omega celého Šmejdího biznisu a všeho toho, co jim toto umožňuje. Tedy biznis, který ve formě organizovaného zločinu destabilizuje naši ekonomiku, znemažuje normální podnikání a drancuje společnost a narušuje důvěru slušných a postihlých občanů ve stát. Současně tedy tvrdím, že kolébkou Šmejdů je měrník a zásadním historickým zárodkem všech těchto šmejdích tradic nebo tradic šmejdího biznisu je právě měrnický gen, který uskupení více jak 80 konkrétních osob. Tyto osoby mají svá jména, příjmení, adresy a většinu z nich osobně znám, které spolu nebo i za pomocí jejich přisluhovačů vytvářejí jakousi chobotnici.
Jde o chobotnici s místními pravidly, kmotry i pěšáky. Chobotnici, jejíž chapadla signalizují napojení na obchod s osobními daty, na obchod s takzvanými bílými koňmi, jsou napojeni na lidi z okolí takzvaného Berdychova gangu či lidi z H-systému. A některé zřejmě spekulativní dárce v prezidentské volební kampani. Chobotnici využívající zcela určité právníky. Chobotnici v jejich blízkosti figurují zcela určití policisté, a to jak ze stupně obvod a kraj, tak ze stupňů Generální inspekce bezpečnostních sborů, takzvané GIBS, ba i z Národní centrální organizované zločiny policie České republiky. Zdůraznuju, že vím, o čem mluvím. Chobotnici, která už dávno nezůstává jen u tzv. Předváděčích akcí. Doplňuji, že vedle této chobotnice můžeme najít několik pozoruhodných análů úmrtí několika mladých mužů v okolí Mělníka. Mými trestními oznámeními k dnešnímu dní prochází nejen více jak 80 zmíněných podezřelých osob, ale co hlavně, také 122 poškozených lidí, kterým celkovou škodou bezmála 4 miliony 700 tisíc korun zůstaly akorát tak oči pro pláč. K tomu zmiňuji ještě 103 vesměs marných exekucí, kdy co takzvaný povinný, to šmejd, co oprávněný, to chudá oběť, a co vymáhána jistina, to výnos šmejdího biznisu, který oběť už nikdy neuvidí. Doplňuji, že v době zlaté éry šmejdů, tedy v letech 2008 až 2015, mohla průměrná roční šmejdí tržba jen v České republice střízlivě činit minimálně 4,5 miliardy korun. Čili částku 4,5 miliardy korun se vypočítá podle oficiálních statistik a veřejně dostupných zdrojů, a to můžeme říkat, že je čistý příjem šmejdů za jeden rok. Když si připustíme, že tady působili a ještě působí více jak 10 let, je to hrozné. Uvedené informace považuji pro rozumného člověka za plně postačující tomu, aby si sám udělal úsudek o tom, jak rozsáhle šmejdy devastovali a devastují naši společnost. Šmejdy, krom toho, že jsou zločinecké hyeny a rakovinou tohoto státu, jsou také velkým tématem pro veřejnou diskuzi. Diskuzi nejen o živné půdě pro nejrůznější formy zločinu v této zemi či jeho pachatelích, ale hlavně diskuzi o beznaději poškozených, o žalostné vymahatelnosti práva v této zemi a diskuzi o kvalitě ochrany veřejného zájmu vůbec. Můj pohyb problematice šmejdů mi ale otevřel oči i jinak. Na jedné straně ve mně pohyb v těsném okolí poškozených lidí aktivoval schopnost a potřebu soucitu, laskavosti a ochoty pomoci. Avšak na straně druhé ve mně vyvolal strach. Strach o lidskost, strach o spravedlnost, strach o fungující stát. Tady jenom podotýkám, že nemluvím o strachu vůči osobních útoků na mě. Byť 122 zdrancovaných lidí a více jak 10 let rodovaná řádní žmejdů je jen střípkem z mozaice zla, postačuje k tomu si uvědomit, jak křehká a jak chatrná je v naší zemi spravedlnost a jak nabývá na významu ochrana veřejného zájmu. Kdo si však ochranu veřejného zájmu hlavou příliš neláme, to jsou státní zástupci. A kauza šmejdí je tohoto zářným příkladem. V té státní zástupci všech stupňů evidentně selhali úplně. Je pak otázkou, do jaké míry vidět nechtěli, neuměli nebo nesměli. Nezapomínejme však, že jediné státní zástupci mohou realizovat právo státu na stíhání osob, které se měly dopustit trestných činů. Jedině státní zástupci tak měli rozpoznat, že k ochraně veřejného zájmu přes zločineckou organizací šmejdů, což rozhodně není jediná zločinecká organizace v naší zemi, jsou jiné prostředky než aplikace trestního práva zcela nedostatečné a neúčinné. Nedělali však očividně vůbec nic. O toleranci absolutního selhání už bez tak skomírající policie ani nemluvě. Tvrdím, že právě díky slepotě státních zástupců nenastala problém šmejdí spravedlnost a nenastal spravedlivý soudní proces. Desítky dereváků tak unikly nebo unikají spravedlivému trestu a řada obětí tak pravděpodobně už navždy zůstane obrána skoro o vše a v doufalství a bezprávy křiv na jim spáchaných.
Takový, dámy a pánové, výsledek realizace práva v kauze Šmejdi v podání našich státních zástupců. O měnickém státním zastupitelství, kde jsou zájmy nastaveny ještě mnohem pozoruhodněji, tady hovořit nebudu. Víte, oni soudy by soudili, kdyby měli soudit co? A to nejen případ Šmejdi. Bohužel si ale soudy mohou dovolit jen to, co je jim dovoleno. Je tedy jedna ze základních mocí státu a garant spravedlnosti, tedy moc soudní, odkázána na libovůli státních zástupců. Skutečně jsme dospěli k tomu, že soudy soudí jen to, co k ním státní zástupci pustí a v podobě, které to k ním pustí. Pokud ano, musí z toho jít mráz po zádech. Mohl bych dlouze pokračovat, nicméně daný čas mi vypršel. Závěrem tedy dovolte moje skromné přání. Náš stát vnímám jako jednu z nejdůležitějších institucí, nebo disponuje moci vládnout, vytvářet zákony a soudit. Nechejte mi do dobrých rukou. Braňme veřejný zájem, braňme lidem vymahatelnost práva a braňme spravedlnost. Děkuji vám. Dobře. Já děkuji panu kolegovi a předala bych slovo inženýru Václavu Klincovi, který krátce, podotýkám krátce, pohovoří o privatizaci, která je provázena trestnou činností. Děkuji. Já bych chtěl říct svůj osobní příběh, který dokazuje o tom, jak pracuje současná policie a státní zastupitelství. Podnikal jsem od roku 1993 v Českých Budějovicích v nemovitosti bývalého státního podniku Mototech na České Budějovice. Vedle mě podnikali v nemovitostech Mototechny další tři na sobě nezávislí podnikatelé. V roce 1995 Mototechny privatizovali dva podnikatelé z Plzně. Po podání privatizačního projektu, který jsme neznali, nabídli nám odprodej nemovitostí, tedy skladů, ve kterých jsme podnikali my. Vzali jsme si úvěry a celkem jsme řádově zaplatili 21 milionů a to byla zhruba cena celé Mototechny v Jihočeském kraji, kde měla Mototechna nemovitosti, prodejny, sklady, zboží, zařízení v účetní hodnotě cirka 250 milionů korun. S podpisem smlouvy podepsali podnikatelé, že budou splácet dluh Mototechny 212 milionů korun. To jsme my v roce 1995 nevěděli. V roce 1997 nás vyzval finanční úřad, abychom zaplatili daň z převodu nemovitostí a dohromady ve výši více než 1 milion korun. Začali jsme problém řešit, protože jsme zjistili, že jde o podvod. V únoru 1998 podala trestní oznámení také banka, která získala státní podnik, nesplácela úvěr 212 milionů korun, který byl důvodem toho, že dostala vlastně celou Mototechnu za 21 milionů korun, tedy vůbec do toho nevložila vlastní korunu. V červnu 1998 odložil trestní oznámení vyšetřovatel okresního úřadu vyšetřování inženýr Leoš Rambousek z důvodu, že se žádný trestný čin nestal. S tím jsme se nespokojili. Trestní oznámení znovu obdržel krajský úřad vyšetřování. Vyšetřování vedl vyšetřovatel Bartoň až do poloviny roku 2002, tedy téměř 4 roky. Získal důkazy o spáchání několika trestných činů. Podnikatelé získali Mototechnu jako firma Thorn Plzeň. Po privatizaci hned firmu přejmenovali na firmu MD, kterou prodali dvěma bílým koním bez majetku, ale s dluhy 212 milionů korun. Usnesení vyšetřovatele uvedl Leoš Rambousek, že při výslechu mu majitelé firmy sdělili, že dluh chtějí splatit, až budou mít peníze. Jenže oni už v době výslechu a vydání usnesení, že se žádný trestný čin nestal, přepsali firmu MD na vietnamského občana Thuyen Phan Van. Inženýr Leoš Rambousek bez důvodní odložení trestního známení uváděl další lži a neověřené skutečnosti. Jak zjistil další vyšetřovatel pan Bartoň ve spolupráci s Interpolem, Vietnamec nikdy z Vietnamu nevycestoval a v České republice nepodnikal. Policie dosud nám nevysvětlila a žádný státní dozorující zástupce se nevyjádřil k tomu, jak mohl být Vietnamec zapsán u nás v obchodním rejstříku jako majitel neexistující firmy, když nikdy z Hanoje nevycestoval. Vyšetřovatel Bartoň ale byl poctivý policista a tak z případu byl odvolán v polovině roku 2002. Vyšetřování převzal znovu inženýr Leoš Rambousek, který už jednou případ odložil, který ale už nemohl napsat, že se trestný čin nestal, ale věc odložil z důvodu promlčení. Policie České republiky už trestný čin dál neřešila. Mám ale dopis ředitele inspekce ministra vnitra z roku 1999,
který jsem získal na základě mý stížnosti přes poslance až do parlamentu a interpelaci, kde on dostal za úkol, aby pro ministra vnitra vytvořil informaci o vytunování státního podniku s pomocí bílého koně, kde to popsal celkem přesně. Takže policie už v roce 99 měla důkazy o spáchání trestných činů a mohla podat obvinění. Tak se ale nestalo. Teprve v roce 2012 se mi podařilo, že skončenou věc přešetřoval státní zástupce nejvyššího státního zastupitelství v Brně JUDr. Jan Lata a ten zjistil, že se orgány činné v trestním řízení dostatečně nezabývaly samotným průběhem privatizace mototechny státního podniku, včetně vyhodnocení reálnosti privatizačního projektu a věc ve smyslu paragraf 67 odstavec 1 písmeno A zákona 140/61 trestní zákon ve znění pozdějších předpisů promlčená nebyla. Věc nechal přešetřit krajské státní zastupitelství v Českých Budějovicích, krajské státní zastupitelství v Českých Budějovicích nechalo věc přešetřit policii České republiky v Českých Budějovicích. Nebudu pokračovat. V podstatě dostali za úkol přešetřit trestnou činnost policistů a státních zástupců ti, kteří ji vlastně celých 5-10 let páchali. A tak bych mohl pokračovat, je to strašně dlouhý příběh, ale skutečně jenom tedy na závěr bych si dovolil říci, že se nedivím, že nám zmizela celá řada podniků, skláren, textilek, strojírenských podniků, hutí, uhelných dolů. Nevím, proč se musel stát zbavit České spořitelny, která vydělává miliardy korun, proč jsme přišli o pitnou vodu. Jestli měl sociální systém chyby, tak určitě neměl chyby takové, jaké máme dnes. Náš stát nemá a nikdy neměl od roku 1989 žádnou strategii rozvoje průmyslu a zemědělství, školství a zdravotnictví, energetiky, výroby, vývozu a dovozu. Já nebudu dál prodlužovat, je to otřesný případ, který se nám nepodařilo za 20 let vyšetřit. Já bych vám no, se podařilo vyšetřit, jména jsou jasné, ale ne, nikdo to nechce stíhat, nikdo to nechce obžalovat, nikdo to nechce soudit. A Mototechna je špička ledovce privatizace, která byla doprovázena trestnou činností, ale to bude další záležitost institutu, protože se budeme věnovat na jednotlivých sekcích, jednotlivým problémům, ale to bude i privatizace. Já bych pokračovala dál a poprosila bych pana inženýra Jemelíka z Polek Hammurapi, který řekne pár věcí k tomu, jak se dostane někdo do vězení, aniž by cokoliv udělal. Abych vás dámy a pánové, abych vás uvedl do toho tématu, mám za úkol seznámit vás s případem inženýrky Schneiderové, která v toho času tráví svůj čas ve věznici ve Světle nad Sázavou. Je to spolupracovnice paní inženýrky Vytázkové, bývalá ředitelka licenčního odboru jejího úřadu a byly spolu stíhány. Orgány činné v trestním řízení obě dvě přihodili k partě lidí z klanu doktora Zemka, kteří získali v prosinci, na Silvestra roku 2010, licence k dvěma fotovoltaickým elektrárnám v Chomutově. Já bych chtěl především upozornit na to, že v době, kdy inženýrka Schneiderová rozhodovala o tom, zda má povolit obnovu toho licenčního procesu, na ní ležela obrovská odpovědnost. Totiž odebrání licencí znamená zastavení provozu těch elektráren, čili zmaření investice ve výši 1 miliardy 300 milionů korun. Ona to nepustila a vlastně tuto dílo zkázy dokončila až Ústavní soud České republiky v letošním roce, kdy první usnesení, tam vyšla dvě usnesení pro každou elektrárnu zvlášť, v podstatě zhodná. To první vydal senát profesora Jaroslava Feníka, bývalého vojenského prokurátora. Abyste tedy věděli, jak vypadá náš ústavní soud, tak to je ta první věc. Druhá věc tedy je ta, že skutečně tam dámy byly samozřejmě stíhány účelově a je to tak, že kdyby nebyla odstíhána inženýrka Schneiderová, tak by vlastně neměli vůbec proč stíhat inženýrku Vytázkovou, protože ona byla odsouzena za to, že Michale nezabránila v tom jejím takzvaném celčném počínání, čili byla to jasná účelovka dostat Vytázkovou, tak museli teda dostat
dostat Michalu Šnajdrovou. Ten současný ten stav je potom takový, že tedy obě dvě dostali od na prvním stupni 8,5 roku, přičemž pozdějším rozhodnutím vrchního soudu ten rozsudek a obžaloba dostali charakter křivého obvinění, protože tam se tvrdilo, že elektrárny dostaly licenci, ačkoliv nebyly ani z části dokončeny. Přitom i policie, i státní zástupce věděli, a viděla to bohužel i obhajová, nevěděla to úplně, že ty elektrárny byly v podstatě dostavěny, bylo tam nedodělku asi na 60 tisíc hlavné investice a byly schopné provozu, dodávali pak hned elektrický proud. No, paní inženýrka Vytázková se tady zmínila, že soudy někdy soudí jinak podle toho, koho soudí. Takže toto, co provedla inženýrka Šnajdová, před ní provedl její předchůdce, magister inženýr Vítek, který měl taky dvě elektrárny, kterým prostě nepovolil odebrání licencí. Ovšem ty patřili ČEZu, to je jedna věc, nepatřili soukromému vlastníkovi Zemkovi. A druhá věc, v době vydání licenci byly teprve ve stavu zrodu. A navíc tedy to usnesení o nepovolení obnovy řízení bylo vydáno bez jakéhokoliv odůvodnění, zatímco to usnesení inženýrky Šnajdrové je perfektně odůvodněné a bylo podrobeno právnické analýze. Výsledek další je ten, že zatímco tedy inženýrka Šnajdrová dostala 8,5 let, tak tento inženýr Vítek dostal 3 roky s odkladem na 5 let. To je dosti podstatný rozdíl za skutky, které jsou v podstatě srovnatelné. Současný stav je takový, že tedy inženýr Vítek, oba dva teda nebyli spokojeni se svými rozsudky a doputovali až k nejvyššímu soudu, kde momenta, kam se dostali s dovoláním. Nejvyšší soud již rozhodl ve věci inženýra Vítka. A to tak, že vyhodnotil právnické vady těch rozsudků krajského soudu a vrchního soudu takovým způsobem, že vrátil věc na krajský soud v Brně s takovým výkladem, že prostě krajský soud nebude mít jinou možnost než inženýra Vítka zprostit. Mezitím tedy inženýrka Šnajdrová stále sedí ještě ve světle a na nejvyšším soudu asi nevědí, co dělá pravice a levice, protože v jejím dovolání je žádost o předběžné opatření, o přerušení výkonu trestu předběžným opatřením až do meritorního rozhodnutí nejvyššího soudu. Takže kdyby si to všiml ten senát, který má to její dovolání, tak ji prostě mohli zatím pustit z vězení, protože není možné, aby to dopadlo jinak. Spokojeno. Je to v kostce, je to za těch 5 minut, takže jenom abyste viděli to rozhodování soudu, ale vidím, že tu jsou i kolegové ze spolku Šámon, kteří řeší možná ještě závažnější kauzu, jak jste si asi všimli, i na Barandově se o tom hovoří. Je to kauza Kramny a já kdybych pánům dala tak telefon, tak asi by k tomu možná řekli jenom pár slov, ale jinak si myslím, že tato oblast je na samostatný seminář a na samostatné vyloženě jenom těmto věcem, ale ráda vám předám mikrofon. Dobrý den, já se vám představuju, jmenuji se Miroslav Špatrna a jsem tady s mým kolegou panem Václavem Pejčovičem ze spolku Šalvou. Jenom stručně, protože vidím, že čas se nějakým způsobem prostě blíží. Spolek Šalamón se velmi dlouhodobě věnuje případu Petra Kamenného a v podstatě nejen, že tam zjistil zcela zásadní pochybnosti a rozpory, ale zjistil dokonce v poslední době, že tam docházelo dokonce i k manipulaci s důkazy a dokonce k falšování důkazů. V podstatě kromě jiného, že například z Egypta přišly ty těla bez žaludků, které tam byly vyjmuty. V těch žaludcích je vždycky patolog konstatovat, že mají rozdrtanou sliznici a černou schranu uprostřed. Nicméně ty žaludky vůbec nedoputovaly do České republiky, zůstaly v Egyptě. Nikdo je tady neviděl, nikdo tady nechtěl slyšet toho egyptského patologa. A tady kolega, je to zásluha, pan Václav Pejčevič, si dal tu práci a
Poslechl si tedy CDčka se zvukovými nahrávkami od poslechu Petra Kramného, které prováděla policie v případném řízení, a zjistil, že vlastně ty přepisy těch odposlechů v některých pasážích vůbec nepovídají tomu, co tam zaznělo. Dokonce některé ty pasáže, kde tam je tvrzeno, kdy policista, který to prováděl, tam přepise, tam tvrzeno, že teda Petr Kramý se měl v podstatě vyjadřovat do telefonátů usvědčujícím způsobem. Takže to vlastně je pravda, že ten policista si tyto části vymyslel. Přesto tady platí jaksi prostě údajně zjevená pravda, že prostě Petr Kramý je vinen, ačkoliv prostě těch pochybností tam mnohem více, není čas, abych tady prostě vysvětloval všechny. A měli jsme tedy tu možnost, že jsme ten případ tady mohli prezentovat na televizi Barrandov v televizním pořadu Jaromír Soukup Live, který tady mimochodem dnes večer tam nějaké volné pokračování. Problém je ten, já se právě zabývám hodně dlouho, asi 30 let, a problém je ten, že platí všechno, co tady řekl pan úžasný řečník, pan doktor Heil, jestli to říkám dobře, podepsal bych se ne pod každé písmenko, ale pod každou čárku toho, co řekl. Ale problém je ten, že prostě, ano, ty soudy to nechtějí slyšet, jakmile někde poukážete na to, že došlo buď k pochybení, k omělu nebo k nějaké manipulaci s důkazy, tak to nikdo nechce slyšet už vůbec. Když jsme podávali trestní oznámení na GIBS, že tam došlo k podvodu ze strany policie, tak GIBS původní odpovědi to vůbec nechtěl šetřit. A tady je prostě problém. Spravedlnosti se asi nedomůžete někde na stránkách médií nebo nějakých televizních pořadech. Spravedlnost by se měla a musí se tvořit prostě na místě v tom určeném, což je prostě veřejné soudní jednání. Ale je strašně důležité, a tady prostě se obrovským způsobem skláním před aktivitou paní inženýrky Vitáskové, je strašně důležité o těch věcech veřejně mluvit. Protože když se o nich veřejně mluvit nebude, tak ty oběti těch orgánů činných v trestním řízení dosilují anonymní, bezejmené a nikdo po nich ani neštěkne. Skláním se před tím tedy, že tady v podstatě tedy zahájil nebo koná činnost institut Aleny Vitáskové, která si sama prostě prošla různým způsobem trestním procesem. Přestože nebyla ve vazbě, tak si zkuste představit, jak by asi vám bylo, když byste měli trávit Vánoce s vidíkou na ovocí řízení s tím, že také můžete jít na 8.5 nebo na 9 let pryč. Ta psychická stránka toho je těžko popsatelná, a protože jsem si několikrát v životě zaspisuje společenské aktivity, také trestním řízením prošel, byly na mě podány různé křivé obvinění ze strany policistů, soudců, státních zástupců, tak už i když jste stíháni na svobodě, je to těžký zásah do psychiky člověka, do jeho okolí, do jeho rodiny, zaměstnání, pověsti. Jestliže jste ve vazbě, tak je to ještě horší. Jestliže jste nevinně odsouzený člověk, tak pak se domnívám, že takový člověk je prostě v podstatě už vlastně téměř likvidovaný. Děkuji za to, že tady prostě vystupuje, funguje spolek Aleny Vitáskové, protože o těch případech se opravdu musí mluvit. A když my je tady nevyřešíme, to musí vyřešit ty orgány, které by je měly řešit a které řešit nechtějí, nebo si by mi zavírají oči. A pokud se tam nebude mluvit, tak nakonec nebude mluvit. Děkuji. Já děkuji a budeme pokračovat, ale musíme zarychlit, ať všechno stihneme, prosím. Já bych teď předala slovo panu podplukovníkovi ministerstva vnitra Štefanu Holubiakovi, teda bývalému pracovníkovi ministerstva vnitra. A to je pod tématem slušný policista musí z kola ven, pokud chrání zákon. Takže já bych poprosila skutečně v kostce říct váš příšerný příběh, abychom věděli, že ne všichni policajti jsou stejní, že jsou policajti, kteří chtějí řešit problém, kteří chtějí řešit trestný čin, ale jak pak dopadnou, vám řekne pan podplukovník. Děkuji. Pokusím se tedy opravdu zrychlit. Nevím, jak mi to až to nebude dobře. V 35 letech jsem začal pracovat jako vysokoškolák
u policie České republiky. Začal jsem od obvodního oddělení jako řadový policista. Postupně jsem stoupal přes kriminální službu na hospodaření, na okres, na kraj a posléze na inspekci ministerstva vnitra. V roce 2008 bylo mi 50 let, když jsem byl v hodnosti podplukovník, postaven mimo službu a obviněn, že jsem se dopustil zneužití pravomoci veřejného činitele. Byl jsem si vědom, že jsem pracoval v souladu se zákonem a domníval jsem se, že vnitřní odbor inspekce ministerstva vnitra vše vyšetří a pak se vše vrátí zpět do normálního života. Věřil jsem prostě v pravdu, ve spravedlnost, ve vymahatelnost práva a věřil jsem v systém. Ale místo toho vrácení do služby jsem byl propuštěn, aniž by bylo cokoliv vyšetřeno. Úřad práce mi na základě prezumce viny odmítl poskytnout podporu nezaměstnanosti a ze stejného důvodu jsem nebyl schopen se ani žádnou práci. Rodina přišla vlastně o 2/3 příjmu. Začal jsem likvidovat všechny finanční rodinné rezervy. Vypovídali jsme pojistky a snažili jsme se ukazovat veškeré závazky. Vyšetřovací státní zástupce mi sdělil obvinění a já jsem pod jeho stálým psychickým tlakem vážně onemocněl. Prodělal jsem mozkovou příhodu. Rodinná pohada už byla dávno tam. Vše se stále více a více zhoršovalo, až to rodina prostě neunesla a došlo k rozvodu. Byl jsem sám, jako invalidní důchodce, jsem se snažil uzdravit se natolik, abych mohl podstoupit vyšetřování a s cílem se odsám obhájit a očistit svoje jméno. Pak jsem byl konečně zdrav natolik, abych byl schopen vyšetřování. Ale musel jsem k tomu donutit státního zástupce, aby začal konat. Nechtělo se mu totiž vyndat můj nezákonně uložený spis ze svého šuplíku a předat ho do vyšetřování GIBSu. Ten pak poté, co ho převzal, během několika měsíců spis dokončil s návrhem na odložení spisu. Neboť nebylo v něm nic zjištěno, co by bylo v rozporu se zákonem. Přesto státní zástupce spis zažaloval s tím, že se domnívá, že jsem spáchal. Soud jsem sice vyhrál, ale žalobce, státní zástupce, se odvolal a pokusil se všechno zvrátit pomocí lživého svědectví nového svědka. Druhostupňový soud pochopil, že tento svědek skutečně tak najevně lhal a s konečnou platností po tomto mém 8letém martyriu potvrdil, že jsem nikdy žádný trestný čin nespáchal. Navíc je ale v té věci zajímavé, že ani soud, ani státní zástupce, ani policie živou výpovědí svědka před soudem prostě s tím nemá žádný problém. Nic se nikdy ničím takovým nestalo. Dnes již vím, že státní zástupce měl svoje vlastní důvody, proč mu vyhovovalo, že jsem byl nemocen, proč nechtěl ve věci konat. Obvinění mé osoby bylo o účelové. Spis, kvůli kterému jsem byl postaven mimo službu a následně propuštěn, byl mezi tím upraven, zmizely z ní důkazy o trestně právních aktivitách některých státních zástupců a soudců s konkrétními jmény. Pracovník inspekce ministerstva vnitra, který tento spis, ten můj původní spis, dodělával, si dnes již na věci vůbec nepamatuje, o čem vlastně tam bylo. Jediné, co si pamatuje, je, že pracoval podle pokynu státního zástupce. Jenom úplně na okraj, jeho jméno je také pan Rambousek.
Prostě poté, co jsem zjistil a poukázal na závažnou trestnou činnost mezi soudci a státními zástupci, byl jsem odejít a doslova zlikvidován. Už jenom na konci. Dnes je to již 10 let od postavení mimo službu, rok od osvobozujícího rozsudku. Já i nadále bojuji se státem, tento nejenže neučení na nic, aby se mi minimálně omluvil. Stát zjevně nemá zájem jakkoliv napravit či alespoň minimalizovat vzniklou škodu. Jediná možnost je žalovat stát, aby připustil, že mi byla způsobená tzv. Nemateriální újma, vznikla morálním poškozením na mé pověsti, na zásah do způsobu mého života a do rodinných jistot. Rovněž tak přímé vzniklé materiální škody způsobené nespravedlným propuštěním ze služebního poměru a ztrátou trvalého příjmu v dané pracovní pozici, kdy se lze předpokládat, že bych pracoval až do důchodu, budu asi muset opět se domáhat soudem. Zatím ale bohužel jediný, co vím, tak personální odbor ministerstva vnitra vyjádřil lakonicky situaci takto. Nejsme schopni provést výpočet potenciálního příjmu, protože v tomto nemáme potřebný program. Já bych chtěla jenom, protože jsme ve malém skluzu, ale já jsem chtěla odprezentovat vlastně celou škálu, čím se vlastně institut zabývá, kde jsme sáhli, tam je problém. Takže já bych teď vyzvala Evu Hulkovou, protože ta jenom krátce řekne k tématu, který máme rovněž rozpracovaný a věnujeme se mu, a je to bydlení, byty, sociální bydlení a zločiny s tím spojené. Prosím, nebudeme v této chvíli hovořit o OKD, to je oblast bytu, budeme skutečně řešit na samostatném semináři, ale Eva Hulková řekne svůj krátce svůj zážitek, co to jsou manipulace se sociálním bydlením. Dobrý den, jmenuji se Eva Hulková, jsem ráda, byla pro mě velká přednost. Našla jsem ve zprávách na seznamu CZ o tom, že soudci a státní zástupci bydlí v bytech pro sociálně slabé. Je to pravda. Za 60 korun za metr čtvereční a dokonce se pročítá za 7 korun, ale to je neověřené. Tady se mluví o mravnosti, etice. A kde ta etika, kde ta mravnost je? Tady je, podle mě, si to nazývat psychickou genocidu a ekonomickou genocidu, co se tady děje na občanech České republiky. A z ústavy si dělají, podle mýho názoru, trhací kolena. My jsme podali stížnost, tady spolupracuju s Olenkou, stížnost na NKU, co odpovědělo, že to řešit nebude. Podali jsme stížnost na magistra, tam vyzvídali datum mého narození. Proč, nač, zač, samozřejmě podle zákona svobodnímu přístupu k informacím. Nezájem. Oslovili jsme pana ministra nového pana ministra spravedlnosti, protože pan Pelikán odešel mezi tím, který to měl řešit. No, bohužel nám do dnešní doby neodpověděl. Tak jsme ho urkovali. Opět neodpověděl. Ale já si myslím, že zákonné lhůty platí pro všechny občany České republiky. Jenže bohužel asi to není pravda. Je to prostě směšný, co se tady děje. A my budeme bojovat dál. To by bylo tak snad všechno. Já to jen doplním. S paní Evou Hulkovou jsem se právě seznámila s tím, že si byla stěžovat, jak to s tím sociálním bydlením je v Praze a jak magistrát rozdává byty soudcům a státním zástupcům právě z této kategorie sociálních bytů. Teď se pustíme skutečně do prošetřování a pravděpodobně i řady trestních oznámení, protože jestli to skutečně těch 60 státních zástupců a soudců bydlí na
v sociálních bytech, jestli se to skutečně takto potvrdí, jak máme informace, tak pak je to trestný čin na obou stranách, jak na stranách justice státních zástupců, tak těch, kteří ty byty těmto lidem vlastně dávají. Oblast byty, sociální bydlení a její zneužití a zločiny kolem toho bude zase samostatný seminář, bude to rozsáhlejší a budeme se věnovat skutečně celé té problematice. Dnes jsme jenom nakousli to, co se mnohdy neví, protože známe OKD, H-systém, známe šmejdy kolem právě sociálního bydlení, ale to, že v sociálních bytech bydlí elita národa, takzvaná, tak to bylo překvapení i pro mě. Že jsme oslovili ještě vrchního státního zástupce pana Zemana, který to předal městskému zastupitelstvu a bohužel také bez odpovědi. Tak. Takže to je jenom vizitka. Já budu pokračovat ještě dalším příspěvkem, protože se pochopitelně věnujeme i životnímu prostředí a inženýr Honza Dlouhý nám řekne něco málo k oblasti trvalé poškozování životního prostředí za účelem zisku jedinců, protože monitoruje tento systém asi 3 roky a je spolupracovníkem institutu. Dobrý den, přátelé. Já bych chtěl teda především poděkovat Poli Havlové, která nás s institutem paní inženýrky Aleny Vitáskové spojila asi před 4 rokama, ještě když byla v parlamentu České republiky. Ale víte, věci, budu to číst, protože bych se rozpovídal hrozně moc. Je to obsáhlé téma. Naše výzva, jak víme, soběstačné plánované zemědělství bylo za 29 let totálně zničeno. Z polí zmizely tradiční plodiny, tyto nahrazené řepkou pro výrobu metylesteru, řepkové oleje, kukuřice jako biomasy pro bioplynky a soukromníci v homě za zisky si ničeho. Více než 3 roky sledují v našem pohraničí obrovský ekoagrozločin, kde od Přimdy až po Mírsko si pro Němce Klébra a Víra pronajal či odkoupil pole plouky pastviny pan Bečvář, syn bývalého tajemníka Smrkovského a prvního policie odpadového přednosti okresního úřadu Klatovy. Na police nepěstuje nic jiného než geneticky modifikovaná randa free, kukuřice, tertikále, žitovec, jeho šrot je velice skvělý pro vedře. V obojí se seče za účelem silážování i tráva z luk je senážována. Na českých polích a lukách se vyrostlá biomasa, odváží do německých bioplynech, den do Aschwangu u Furtenwaldu, denně 365 dní v roce, mizí 5 plně naložených obřích kamionů. Němci si z naší biomasy vyrobí lacinou energii a nás zpět dováží digistát, což je pevný a kapalný odpad z těchto bioplynech. Ten je rozstřikován a zavoráván na pole bez ohledu na tzv. Nitrátovou směrnici, která říká, kolik organického dusíku se může použít na 1 hektar. Nedivme se, že naše spodní vody jsou tím pádem kontaminované dusičnany. Jak jsem se zmínil, pěstovaná kukuřice je randa free, to znamená, že snáší pocit jedovatým glyfosátem. Svažitá pole se na podzim osívají trávou, aby se zabránilo erozím a těsně před setím kukuřice na jaře pomocí pneumatických seček je tráva zlikvidována randapem. Po vzejtí kukuřice je celý proces opakován, veškerá pole jsou bez života, nenajdete tam žížalu, nenajdete tam broučka. Takže glyfosát a jeho rozkladné produkty nás zabíjí všech živé a dostávají se i do spodních a povrchových vod. A my se divíme, že jsme nemocní. Je dokázáno, že Alzheimer, ADHD, celiakie a další nemoci jsou způsobeny tím glyfosátem, je to látka karcinogenní, mutagenní. Bohužel, loni 27. listopadu v Bruselu bylo schváleno jeho použití až do roku 2022. GMO, jak mi říkala před lety Olinka, tak jsme jednou ze 4 zemí, kde GMO je povoleno, je to Rumunsko, Španělsko, Lucembursko a Česká republika. Upozorňoval jsem na to, podával jsem oznámení na životní prostředí na kraji, psal jsem si s poslanci, dával jsem to na střední kontrolní a zkušební ústav zemědělství. A stejně jako justice, nikdo z těchto nečiní. A jaké bych viděl řešení? Půda musí být opět lidu, ne agrozločinců, zemědělství musí být plánované, abychom byli opětovně potravinově soběstační, musí se zakázat GMO,
nebezpečné herbicidy, pesticidy, aby se do polí opět vrátil život. Jak tak, jen tak vidím budoucnost našeho zemědělství a potravinovou soběstačnost českého národa. Děkuju. Vážení přátelé, než předám slovo vám, kteří budete chtít říct pár slov k tématu, které jsme probírali, protože vidíte, že instituce rozkročil teda hodně ze široka za ten rok, že jsme poukázali na celou řadu nedostatků, celou řadu problémů a já si dovolím říct, že vše končí na jednom místě. To jedno místo je policie, státní zástupci a justice. Tam je ten kámen úrazu, tam je to, čemu se říká pilíř demokracie. Kdyby fungovala tato oblast, tak jsem přesvědčena, že je v naší zemi podstatně lépe. Proto si dovolím přečíst výzvu, kterou jako institut za podpory občanů a spolků chceme vydat. Tuto výzvu se dovídáte vy jako první. Já věřím, že média se toho ujmou. A budeme tuto výzvu předkládat vládě, členům parlamentu, či poslancům, senátorům a široké veřejnosti a budeme žádat, ať skutečně se život v naší zemi zlepší. Výzvu jsme nazvali Hlas volajících po spravedlnosti a právu. Naše společnost je těžce nemocná. Formalizace práva, odbránění jeho výkladu a právní nihilismus jsou základní příčinou její krize. Jedinou jistotou v tomto státě se tak stala právní nejistota, která prosákla celou společností. Nikdo si nemůže být jist, že si na něho policisté něco vymyslí, státní zástupci to nekriticky převezmou a odžalují a soudci jej za to odsoudí. Podobná situace je i v občanskoprávním řízení, které má na svědomí nejen celé řady nešťastných rodičů i dětí, ale i fiktivních dlužníků, zlikvidovaných firem a nemravných exekucí. Každoročně jsou trestně stíhány desítky tisíc osob a každý rok jsou zhruba 4% pravomocných zprošťujících rozsudků. Za tímto údajně vynikajícím výsledkem práce státních zástupců se ve skutečnosti skrývají tisíce nevinných osob, kterým byl zničen život, rodina, dobrá pověst, podnikání i přátelské vztahy. Tento zničený život se pochopitelně netýká jen jednotlivých stíhaných osob, ale jejich rodin a celého blízkého okolí, které prožívá dehonestaci se stíhanou osobou, což mnohdy končí těžkou nemocí, sebevraždou i smrtí. Kromě toho jsou však nezřídka pravomocně odsouzeni i nevinní lidé, zatímco o dopadení a prokázání viny skutečným viníkům nemají policisté ani státní zástupci náležitý zájem, pokud z toho neplyne uspokojení, prospěch anebo mediální zviditelnění. S tímto stavem se nelze smířit, protože nakonec obec píká za viny soudců, co v neblahé slepotě srdce právo převracejí svým křivým rozhodováním. Občané naléhavě potřebují pocit spravedlivého společenského prostředí, neboť spravedlnost je základem státu. Spravedlnost a dobro je zákon nad zákony. Je však smutnou skutečností, že mnozí státní zástupci i soudci se nejen chovají nespravedlivě, ale ani nevědí, co to spravedlnost je. Spravedlnost je totiž základně stabilizační společenskou hodnotou, která vytváří pocit společenské jistoty a harmonie. Spravedlnost je velkolepá a její znamenitost trvalá, nemění se od nepaměti. Potlačili se spravedlnost, co jiného jsou královské říše, než velké lupičské bandy. Státní zástupci i soudci obvykle označují kritiku své práce za útok na jejich nezávislost. Pod touto proklamovanou nezávislostí se však až příliš často skrývají nedbalost, lehkovážnost, nezodpovědnost, lhostejnost, bezcitnost, nelidskost, arogance, zpupnost a krutost. Občané nepotřebují takové státní zástupce a soudce,
kteří v trestání lidí nalézají potěšení a sebeuspokojení. Takoví lidé nepatří do soudních síní, ale do ordinací psychiatrů. Naléhavě proto voláme a požadujeme zřídit speciální soud spravedlnosti, instituce, která bude projednávat nebo též prošetřovat a rozhodovat etická provinění soudců a státních zástupců. Nechceme zlehčovat nezávislost státních zástupců a soudců, ani vytvářet další odvolací instanci. Jde nám pouze o to, aby evidentní poklesky proti profesionální etice státních zástupců a soudců byly náležitě odhalovány, pojmenovány, publikovány a potrestány. Nepotřebujeme takové státní zástupce a soudce, pro které jsou pravda a spravedlnost prázdné pojmy. Jde nám o nápravu systému, změnu příslušných zákonů a řešení stávajících problémů. Nikdo nemá právo zneužívat svoji moc ke svému sebeuspokojení. Státní zástupci ani soudci nesmějí lhát ani nahrazovat důkazy domněnkami. Právo na omyl neexistuje. Mimoprávní a odmravněná tvorba soudcovského práva je nepřípustná. Výklad práva je umění nalézat spravedlnost a dobro. Dobrý soudce soudí podle zásad spravedlnosti a dobroty a spravedlnosti dává přednost před přísným právem. Občané žádají nejen o rozumné a mravné právo, ale i jeho rozumný a mravný výklad, vymahatelnost práva a spravedlnosti. Vyzýváme vládu České republiky o nápravu systému a změnu příslušných zákonů a řešení minimálně následující problematiky. Zřízení soudu spravedlnosti, instituce, která bude projednávat nebo též prošetřovat a rozhodovat provinění soudců a státních zástupců. Povinnost státu dostatečně odškodnit občany a jejich rodiny poškozené justicí. Osobní zodpovědnost státních zástupců a soudců. Omezený mandát státních zástupců a soudců. Zkvalitnění výchovného systému soudců a státních zástupců. Žádáme, aby ministr spravedlnosti, vláda, poslanci a senátoři začali tuto situaci okamžitě řešit, protože ve společnosti narůstá nespokojenost i hněv. Zneužívání moci státních zástupců i soudců jsme totiž ohroženi všichni. To je vše k této výzvě, kterou nejpozději zítra, ale určitě zítra, rozešleme a předložíme jak jednotlivým členům parlamentu, senátu a vládě. Věřím, že nás podpoří i některá média, protože ty některá se budou bát, ale věřím, že některá ano. A věřím, že získáme podporu dalších spolků, které vlastně mají zhruba stejný názor jako my, že získáme další a další podpory občanů, kteří se budou připojovat k této výzvě. A závěrem, než předám zase slovo vám, abyste mohli k tomu něco říct, tak bych chtěla ještě říct, že skutečně špičkou ledovce je státní zastupitelství, protože to buď kauzu řeší, nebo ji zamete pod koberec, anebo ji vyrobí. Čili státní zástupce je skutečně pánem procesu, jestli vás budou táhat po soudech dalších 20 let, přestože jste nic neudělala, nebo jestli kývne hlavou a řekne, tak teda tady jsem třeba ujel. Takže tady je ten základ. Ten základ toho státního zastupitelství a jeho řízení je Pavel Zeman. Ale k tomu se dostaneme za chvíli, až uslyším připomínky vás, kteří jste zvedali ruku, že chcete něco říct. Takže Olga Havlová a pak pan Hora. Děkuji za slovo. Já bych chtěla říct, že vymahatelnost práva tady vůbec neexistuje. A co je pro mě důležité, abyste se tu bavili o soudcích a nespravedlivých rozsudcích. Ale je problém se vůbec k tomu soudu dostat. Já sama jsem dala 15 trestních oznámení, málem jsem to zaplatila životem, protože jsem měla několikrát povolený kolo na autě. Nikdy jsem to nevzdala, ale žádný z těch mých trestních oznámení u soudu neskončil, protože to všechno státní
zástupce zametl pod koberec, jak říká Lenka. S panem inženýrem Jomelíkem jsme předložili a dala jsem do systému, ještě když jsem byla poslankyně, zákon o státních zastupitelstvích a soudcích, kde měli mít zodpovědnost za to, co rozhodnou, a ne o tom, že budou podle svého právního přesvědčení jednat. Takže když by řekl, že tady ta zeď je černá, tak vy musíte to brát, protože je to jeho právní názor. Jo, a jestliže takhle budou rozhodovat, tak se k ničemu nedobereme. Ten zákon byl úžasně zpracovaný, já bych panu inženýrovi poděkovala za něho, ale zůstal bohužel zaparkovaný. A to, co tady říkal ještě Honza o tom GMOčku, o těch Roundupech a tady toto, je problém ten, že Roundup se zakázal, ale objevuje se na trhu téměř to samo, akorát už se tam změní trošku to složení, ale je to v podstatě to samo. A GMOčka se nedělají jenom pro jako biomasa, pro bioplínky, ale vlastně se to i silážuje a my to přeneseně jíme. A opravdu patříme mezi 4 země, kde to je povolený. Do Evropy přišla z Ameriky petice, kterou podepsalo 6 milionů Američanů a varovali Evropu, aby se toho zbavila. Máme jediný štěstí ještě, že máme ze zákona povinnost to označovat na potravinách, a což v Americe nemají, takže si můžeme přečíst. Moje další ještě kauzy byly palmový olej, ale to je všechno na dlouhé vyprávění, abych to skončila, protože jsem dělala na to téma semináře a byla jsem zděšená, jak se k tomu staví naši politici. Pan Jemelík jenom doplní, ale pak má pan Horách, co se přihlásí. Paní senátorka je příliš skromná, protože na to doručila. To eklepuje ještě další návrh zákona, to byl zákon o zřízení generální inspekce justice, který by vyřešil tyhle ty záležitosti odpovědnosti soudců a státních zástupců. Byly to všemkoliv jako moje autorská diáda, to byl ten dokument spolu Šalamou. A nedodělaný zůstal zákon, nový zákon o odškodňování, který propojoval právě tu záležitost podílu státních zástupců a soudců na odškodňování poškozených. Takže fakt ale jestli, slovo nebo... Jestli dovolíte, já jenom takovou vsuvku. Proč? Většina z nás tady jsou právníci, takže vy ani netušíte, jaký zvěrstva vlastně v podstatě zákonodárci pouštějí státním zástupcům a soudcům. Totiž, hledajte, jenom řeknu příklad. Paragraf 21 trestního zákona, který tady pan podplukovník bývalý zná, subsidiarita trestní represe. Tam se říká, že jsou stíhány pouze trestné činy, jejich společenská škodlivost vyžaduje to předložení k soudu. A on těm státním zástupcům ukládá volná vůle, co je společensky škodlivé a co společensky škodlivé není. Oni si můžou rozhodnout, co je škodlivé je a nebo co není. Oni řeknou, když šofér dopravních podniků počmárá povědní plakát Ivana Langera, tak to je společensky škodlivé a půjde před co? A když někdo udělá jako lumpárnu jinou, mnohem horší zločin, tak to školenství školivý není, nebo oni řeknou, že trestní represí nebudou nahrazovat soukromí zájmy občanů. To se mnohokrát viděl. Oni řeknou, jestli automa jsou výklady nejvyššího soudu, když někdo vás podvede, tak vy vynikem jste vyřezený podvést a ne on. On je podnikatel si šikovný. No? To měná, takhle to prostě vás funguje. Tak ano. Jo, já jenom to dopovím. Ne. Teď já jenom drobnost. A prosím vás, ještě občanský paragraf 8 občanského zákoníku vám říká jasně, ten říká, zjevné zneužití práva nepožívá právní ochrany. A co se plyne? Že nezjevné zneužití práva požívá právní ochrany. To znamená, jestliže ten člověk je podnikatel si šikovnej a není to zjevné, tak to prostě vás požívá právní ochrany. To je naprosto šílenosti. Co vlastně zákonodárci dávají za materiál soudcům a státním zástupcům do rukou. Tak. Pan Hora. Pak je. Dobrý večer, já jenom krátkosti. 10 let bojuju se státním zastupitelstvím Českých Budějovicí. Bojuju s ním na základě zkonstruované věci, která se týká cenných papírů, které se mi vyjadřoval jak profesor Dědič, tak lidi, které k tomu rozumí, pan doktor Chalupa a podobně. Stačí, když se 2 lidi domluví a máte smůlu.
Vykonstruují případ a zavřou vás. Vím, co to je vazba, vím, co je to vydírání, vím, co je to vyhrožování, vím, co je to násilí. Ale nejhorší na tom, když máte důkazy. Důkaz je o tom, že se pár lidí na vás přesně domluví, jak budou vypovídat, tak je vám to stejně k ničemu, protože státní zastupitelství to zametá ze stolu. Ten spis, kvůli kterému tady pan Hlubek byl odsouzený málem, jak ten se týkal mě, ten spis byl vybraný, vyčištěný. Dneska si dopisuje státním zastupitelstvím, aby mi dal najevo, kdo a pro jakého důvodu vybral hlavní důkazy, které byly postaveny proti mě. Bohužel. Jak je možné, že v této zemi se netrestá, když vám napadnou vaše právníky? Proč napadají neustále mé právníky? Proč mě nesmí zastupovat? Kvůli tomu, že mám nějakou nálepku, ale jakou já mám nálepku, že chci pravdu? Proč neustále napadají moje lidi, píšou SMSky, píšou výhrůzné dopisy, protože mám neustále nařezaný guny? Proč s tím něco ta policie nedělá? No, protože máte nálepku a protože to mají zakázaný. Jak je toto možné? Proč když dostanete podmínku, tak si pak ani nemůžete bránit, musíte zvednout ruce a nechat si rozbít s proměnutím hubu, protože kdybyste někomu ublížili a oni to natáčeli, tak vás okamžitě zavřou. Tak pro boha, kde to jsme? Kde jsou hranice násilí, pravdy a všeho možného? A teď si vemte, že tento člověk málem zemřel. Kolem skupiny lidí, která zinscenovala veškeré věci proti mě, několik vražd, několik lidí neustále umírali. A státní zastupitelství to vůbec nezajímá. Upozornil jsem státní zastupitelství, že v jedné kauze, kterých se účastní, bylo 6 obviněných a z toho 3 náhle umřeli. Všichni ví, že ty 3 náhle, co umřeli, tak umřeli zvláštním způsobem. Dokonce jednoho zavřeli do sklepa, nechali ho tak dlouho, protože byl nemocný na srdce, než umřel a pak ho pohodili na poli. Proč se to nevyšetřuje? Proč neustále lidi, kteří jsou kolem mě, neustále umírají? Proč já dostávám důkazy a ty lidi okamžitě umřou? Není to přece zvláštní? To je vše. Takže tak to vezmeme z té strany. Děkuji. Takže představit se a skutečně krátce jenom připomínku. Ježí, Pavel Tyšek, Evropské centrum se krát neumím. Já vidím jenom, přátelé, asi 22 let, pane kolegu, 10 let, já 22 let bojuju za záchranu svatého Michala Archanděla tady v Praze, což je jeden z nejcennějších evropských kostelů. Jsou tam miliardy vytunelovaných korun, mezinárodně organizované, není zločin, také vraždy. A devastace je jedno z nejcennějších kostelů v Evropě, z kterého je dneska komerční, sexuální, satanistické doupě. To je jenom na okraj, ale co podstatné, co jsem si přál říct, je, že všechny ty naše nářky, ty bolesti, které tady kolem dokola se objevují, mají jeden společný jmenovatel. Tím společným jmenovatelem je ztráta vazby na zdroj pravdy a spravedlnosti. Proto taky Dominik Duka, pan kardinál, to si někde přesnou řekl, že sociální vědy jsou zkázou naší země. Proč? Já jsem studoval přírodovědu. Protože ztratili kontakt na logiku věcí, na přirozenou podstatu věcí, protože když tenhle kámen pustí ruka komunisty, katolíka, indiána nebo eskimáka, tak vždycky bude padat v centru země, protože funguje nezávisle přírodní zákon, nezávisle na vůli, přání jednotlivých ideologických nebo filozofických názorů. To je strašně podstatná věc. A my se musíme vrátit tam, kde odkud možná i ten Masaryk říkal, že Baťa to potvrzoval. Každá krize, míněno ekonomická, je vždycky na prvém místě krizí morální. Vy jste tu mluvili, pane doktore, o tom, jak nadefinovat tu spravedlnost, jak nadefinovat morálku, ale my máme problém v tom, že není koherentní pohled na ten boj. Není koherentní boj, protože tak, když my... Prosím pěkně, já musím říct ne, to by výhra, kdyby nedávalo smysl. Tak ale zrychlete, protože opravdu my tady přece potřebujeme mít jasné slovo, na které se můžeme opřít, jako Archimedes říká, dejte mi Bohu zemi koulí, a to je Boží slovo. Protože tam je ta neměnnost. A jestliže se vrátíme k desateru, a Einstein říká jasně, lidstvo se buď vrátí k desateru, nebo se zničí. Je tady ta binární relace. Tak pak máme naději na záchranu. Já učím 35 let a mám tyhle zkušenosti. A poslední věc, vám řeknu úplně poslední, to není moje experiment, to je experiment Josefa Luxe, který udělal experiment. Už jste přišel o slovo teď. Paní senátorka už bude. Vy jste mu vzal slovo teď, jo, protože opravdu to nejde. Takže chcete, tak dejte jednu větu. No. Ano. Protože to opravdu... Já děkuji za slovo, já budu mluvit na nejkrátce. Já bych chtěla
Nejprve poděkovat tady tomuto spolku, že se zabývá tady to činností a to jistě tady všichni s tím souhlasíme, jak je to důležité. Ani se nebudu vyjadřovat k Randalpu, ve kterém i některý můj výzkum dokazuje, jak těžké choroby smrtelné jsou vyvolány tady těmi pesticidy, a nejenom pesticidy, ale výfukovými plyny, které se tady nekontrolují a tak dále. Já bych chtěla tady říct ještě jednu věc a možná, že to je téma na nějaký příští seminář. Já se domnívám, že velikou úlohu ve spravedlnosti a vůbec v těchto všech věcech hrajou i média. A média je jeden veliký problém. My slyšíme z médií možná pravdy, ale často nepravdy. Média dokáží zničit lidem stejně tak život jako soudy. A soudy jsou ovlivněny médií a naopak. Čili to je otázka, která v poslední době hýbe společností, protože tamhle dojde k vraždě novináře na Slovensku, což je strašná věc a všichni se nad tím pohoršují. Ale ve skutečnosti investigativní novináři, který lidem zničí život, tak za to nikdy nejsou ani pokáráni. Oni se ani nemusí omluvit. Já jsem, je to asi 2 roky, mluvila se Sabinou Slonkovou a ptala jsem se jí, co když se spletete, co když některé ty vaše reportáže lidem zničí život a jsou nepravdivé. A ona říká, no to už to může stát. A to prostě necítí žádnou vinu tyto lidé. Čili já si myslím, že tady je i potřeba, aby soudci a spravedlnost se soustředila na tyhle ty záměrné kauzy, které novináři vytváří a s kterými chtějí dokázat jedno, ne informovat veřejnost, ale zničit nějakého člověka, třeba politika nebo soudce a podobně. Děkuji. Takže tam děkuji, tam ještě pán, a já pak něco jenom k tomu, a jestli budete tak hodná, svedněte se, pane, podejte se to tak. Já budu stručně na zemu, že přemýšlím vládnout dál. Jedna možná informace. Všichni se uvědomí, že policie je státní zastupitelství a justice. Pokud si připustíme, že se jedná o organizovanou zločineckou skupinu, tak zjistíme pravdu. Tak to je. A myslím si, že se můžeme posunout dál tak, že získáme insidery tady z těch oblastí. To znamená zamyslet se nad tím, kdo má kontakty do policie, do státního zastupitelství, na justice a podobně. Tady zapracovat, mít ty informace od nich a spolupracovat. Protože úspěšný může být, nebo paní Vytázková, si myslím, že to může být jedině tak, pokud osobně se zautočí na konkrétního člověka, na státního zástupce, policistu, soudce a podobně, a to jediné, co na něj platí a funguje, zveřejnit videozáznamy, fotografie jich, a toho oni se bojí. Takže uzavřu lidi na úrovni státních zástupců, policie a justice, nemají morálku a jsou to v podstatě srabě, bojí se ty lidi. Takže tam je šance uspět tím, přesvědčit je, že víme, jak na ně, že se oni taky musí dát a že musí mít svědomí. Takže tam je šance. Moc děkuju za váš čas. Zbavili morální zbytek. Nebojí se. Můžu v krátkosti doplnit, nemáte pravdu. Můžete mít jakýkoliv důkaz, můžete mít nahrávku, ano, kolega, jeho kolega to nebude ti vyšetřovat, tak vám to zase vyšetřuje. Představte si, 7 nebo 8 let v Budějovicích na státním zastupitelství existuje státní zástupce, alkoholik, gambler, půjčuje si peníze, dneska je před trestním soudem. A co dělali ty ostatní soudci? Proč ho tam nechali? Je to jasný člověk, který je úplatný. I v mojí kauze v podstatě podepsal určitý věci. Tak jak je to možné, co po ní chcete? Oni to je největší mafie, jak mluví, sáhnete do nich, tak to je největší mafie. Já jsem dal 3 trestní oznámení na státní zástupce, podal jsem k tomu důkazy. Daňový úniky, dal jsem důkaz o tom, že státní zástupce 4 roky má v šuplíku materiály, které se týkají závažné trestné činnosti, násilí, které se týkají přípravy, domluvy na soud, v mém případě. Myslíte si, že se s tím něco dělo? Odložili to, protože státní zástupce má vždycky pravdu, všechno je na posledním pořádku. Takže já si myslím, že tohleto bohužel nám se nepovede. Protože já osobně těch důkazů mám mraky a mám jich ještě plno schovaných a nikdy mi nepomohli. Ba naopak. Můžu? Ne. Nepomůžu? Ne. To bychom opravdu nekončili. Tak já, vy jste ještě chtěl, pane? Vy už odcházíte, jo? Já jsem chtěl hovořit taky chvíli. No, tak. Úplně hrozně jednoduše. Vy hledáte nějakou chybu a přitom vlastně, když si vymete, tamhle pán je svědek toho, jestli studoval teda dobře, tak normálně, když si vymete řecký právo, římský právo a jdete normálně skutečně do hloubky, tak zjistíte, že tam je těch zákonů strašně málo.
To, co vlastně dostanou tady tímhletí, tak to je lidová tvořivost, aby si ochránili své korita. To je ta věc. A další věc je ta, že Napoleon, který vlastně založil něco jako říjnová revoluce v Rusku a všichni dostali z toho kopřivku. A proč? Protože oni měli ve Francii asi 70 zákonů. Normálně jako zákonový těch stačil jiný department a tam se soudilo jinak. Tak se udělalo co? Napoleon to všechno sjednotil a všechny tady tytáci de facto setnul hlavy a Anglie se rozdávala kopřivku a Rusové byli normálně vlastně přátelé toho. Tak se udělala vlastně bitva proti Napoleonovi. A šáhněte v tomhle. Takže tady ty zákony ze 60% jsou ještě francouzský. A přitom normálně lidová tvořivost tady doplnila asi 200 000 zákonů, když to všichni vezmete a na to vám nestačí armie. 2 miliony zákonů. No, to máte trochu víc. No a teď, když je to vlastně sečete, tak vlastně to je všechno, to je justice. A když si vezmete vlastně ty zákony, které vlastně byly římský, řecký, tak tam byla právník, byl na určitou dobu. A když normálně selhal, tak byla i fyzická likvidace. A to si každý, a to se to ví. Jestliže jeden normálně tady ten policajti třeba jsou vyzbrojení z našich daní, ty mají nás chránit, ale zase je tady, to vrátí ta justice, která si z toho dělá co? Chlubník, takže to je všechno v justici. Prosím, že tady jsou vlastně ty zákony. Já jenom, tak, jestli dovolíte, malinko. Malinko, prosím vás, to není jenom v justici. Ten zákonodárci, právě prosím vás, Seneca říká, obcí se špatnými zákony spatří špatné mravy. Kdo dělá zákony? To znamená, v obcí se špatnými zákonodárci spatří nejen špatné zákony, ale i špatné mravy. To je první věc. A prosím vás, ještě jednu věc. Poslední. V parlamentu, v Kremlově soudě, by mělo být vytesáno toto určení římského práva. Toto jsou příkazy práva. Čestně žít, druhému neškodit, každému přát, co jeho jest. Normálně holka třeba, když šla na práva, tak se tam nedostala, přestože byla premiant a byla normálně ze 7 000, byla na 8. místě, ale kdo položil se čtyřkama 250 000, tak se na ty práva dostal. A to je vlastně svazek. Pojďme to už jsme na další a další semináře. Já bych chtěla ten dnešní, který se nám teda opravdu strašně protáhl, ukončit s tím, že výzvu budeme předkládat. Ta výzva byla tady jasně řečena, budeme mít zájem diskuzi a komunikaci a jednáním z politiky dosáhnout toho, aby se s náma začali bavit a aby začali vnímat, že tu změnu musí udělat oni. Já jsem zastánce demokratického postupu, protože se domnívám, že jsme demokratická země stále, přestože nám ta oblast justice a státního zastupitelství a policie úplně nefunguje, jak bychom si představovali. Tak jsem zastánce, že má být forma dialogu a máme se snažit z politiky vyjednávat. Jsem přesvědčená, že ulice by toto řešit neměla. Jsem přesvědčená, že to, co se odehrálo v uplynulých dnech a stále odehrává, tak tomu mám jeden názor, protože kolem pana Babiše nejsem jeho fanoušek a nejsem ani jeho nepřítel. Prostě respektuji výsledek voleb, respektuji to, že občané se takto rozhodli a někdo ty volby vyhrál. Já jsem člověk, který respektuje toto zřízení a respektuje tento stát a výsledek voleb. Já se jen podivuji, že kauza ptáčí nebo čapy nebo nějaké hnízdo tady cloumá naší veřejnosti a vůbec i politickou scénou již několik let. A já se ptám, co dělá nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman, když vidí, že ulice začíná řešit to, co státní zástupci už měli vyřešit dávno. Buď ho měli obžalovat, anebo to měli zastavit. Přece není možné, aby tolik let trvalo tady toto šetření. To není možné. Jo? Takže já jsem osobně přesvědčena, jak jsem se s kolegy bavila na přípravě tohoto semináře, tak prostě v této oblasti ryba smrdí od hlavy. A Pavel Zeman nezvládá řízení státního zastupitelství a připouští,
aby se kauzy, které mají řešit úplně někdo jiný, řešily na ulici. To prostě nejde. A jestli to nezvládá, tak je několik důvodů, proč to nezvládá. Nezná zákony. Je možné, máme jich 2 miliony, včetně norem. Je morálně vyhaslý. To je otázka pro ty, kteří ho dobře znají. A nebo má zadání. A to zadání pak může vyústit tady v tyto, já nevím, pomalé kroky, protože není možné, aby se společnost, demokratická společnost destabilizovala tímto způsobem. A proto se domnívám, že musíme navrhnout ministru spravedlnosti a vládě odvolání nejvyššího státního zástupce Pavla Zemana, jeho náhradu, ale podotýkám, že nenáhradu nějakého kámoše, který ten pořádek na tom státním zastupitelství neudělá, ale náhradu člověka, který bude mít zájem tu nápravu udělat a který se do toho skutečně pustí s vervou vlastní, protože zákony k tomu má. A to je asi závěr našeho semináře s tím, že teď to bylo tak letem světem všechno, ale od příštího roku, od ledna, chceme zahájit monotematické semináře v té každé oblasti a asi začneme tím, co je nejsmutnější, a to jsou ti lidé, kteří jsou ve vězení bez toho, aniž by byly důkazy, anebo naopak ve vykonstruovaných případech, a to si myslím, že bude záležitost především spolku, kteří se tím zabývají. Budu ráda, když se dohodneme pak i s ostatními, ale tím bychom zahájili vlastně činnost těch jednotlivých seminářů a zároveň budeme dávat dohromady nebo spolupráci jednotlivých spolků, které chceme združit pod náš institut, a to bude mít za úkol Nela Písková, která bude vyjednávat právě, chceme mít pravidelně měsíčně setkání s lídry těch spolků v takovém větším grémiu. Takže já vám moc děkuji za trpělivost. Nějak jsme to nezvládli, protože jsem si myslela, že už hodinu budeme tady něco popájet a ochutnávat nějaké dobroty, takže vás všechny zvu, ať si něco zakousnete. Kávy a čaj budou ještě nosit, je tam i nějaké dobré víno, takže se občerstvěte. A já vám všem popřeju hezké svátky, protože se už neuvidíme do Vánoc. Popřeju vám hodně klidu a pohody, a vy, kteří nemáte mé krásné knihy, protože tu jsou všechny 3 díly Solárních baronů, 1., 2., 3. díl, a je tu i brožurka Na prahu vězení, tak si je prosím vemte, to máte dárek Vánocům. Ten první díl se jmenuje Organizovaný zločin, ten druhý Připravujeme vraždy a ten třetí je Vrazi v taláru, takže je takový trošku k tomu tématu, které jsme dneska měli. Takže ještě jednou vám všem děkuji, děkuji svým spolupracovníkům z institutu a budu se těšit v lednu na seminář, který ještě bude přesně definovat, k čemu bude.